Počkat, změna programu. Prosím. Důrazně upozorňuji, že nebude-li klid, tak se všemi, kteří budou vyrušovat, proberu celou látku až do půlnoci. A nebudu brát žádný ohled na jakékoliv výmluvy. Prosím, utište se, prosím. Já už jsem klidný. Vážení přátelé, sešli jsme se dnes proto, abychom se s výjimečně kritickým podtextem zamysleli nad vnitřním životem jistého herce a dovolte mi to označení komedianta. No. Svou práci jsem nabízel mnoha nakladatelstvím, prosím. Tady jsou, jenže pod průhlednými záminkami jsem byl vykázán. Odmítnut a potom vykázán. Jsem proto naplněn radostí, že mohu seznámit s výsledky své badatelské činnosti právě vás. Toto milé shromáždění. A vězte, že bude právě pro vás přímo potěšením slyšet něco úplně jiného, než byla ta hanba, ta podívaná. No. Prosím. Vchod do stálu je ostatně uzamčen a klíčky mám tady. Zkoumaný má tři veliké lásky a jednou z nich je prý humor v televizi. Jenomže s humorem v televizi to není tak jednoduché. Dovolíte, budu demonstrovat. Večer přeji. Jo. Tady vedle vás je volno. Jo. Vy špatně vidíte? Já vidím moc dobře náhodou, ale člověk někdy nevěří vlastním očím. Já mám pech na takový pařezy, jako jste vy. Vy jste na služební cestě? Já. Dovolte. Křemíle. Já jsem Vochovurka, těší mě. Odložte si, odkud přicházíte? Až z pražského Kapradí. Já jsem z moravského Vechu. To je hned vedle. No jo, hned vedle, ale je to jiný okres. Aha. Ale to nám nevadí. My pohádkový bytosti se vždycky nějak dorozumíme, že jo? Já mám v Kapradí domek. Jo, a Triovi. Ne, pařezový. Já pořád bydlím v podnájmu u toho hejkala. A, znám. Chvilku nezavře hubu. No jo. Hitbeat. Jo. Tak se přestěhujte ke mně. Rád. Vy jste sám? Jako kulomet v plotě. A ještě svobodnej. Já taky ještě. Já jsem se ještě neoženil. Já si přiznám, já nemám občanský průkaz. Vy myslíte, že já jo? Víte, co mi řekli? Křemílek, to nepůjde. Jo, kdybyste byl zlá čarodějnice z paneláku, nebo bezhlavej vedoucí služeb obyvatelstva. To jsou bytosti, které každý zná. Ale vás znají akorát děti a nad ty není spolek. No jo, jo, jako můj syn. Vy máte syna? Jste říkal, že jste svobodný. V pohádkách je všecko možný, ne? A znám ho, kdo to je? Je kocour v botách. Znám malého pána. Já. A toho máte s nějakou kočkou? No tak původně jsem myslel, že je to kočka, ale potom se z ní vyklubala taková devítihlavá san. O, sama milostivá paní. No. Poslyšte, tedy čistě mezi náma. To jste na to nepřišel hned jako když jste jí celoval na ústa. Nepřišel. To byla tma jako v pytli a mladej neskušený. Já jsem myslel, že to tak musí být.
Jenom mě vadilo, že pořád povídala. No ženská. No ženská, jenomže ona si povídala sama mezi sebou, to víte, 9 hlav, 9 poz, no. Jedna říkala, že se nestydíš takovýho prcka, druhá říkala, ty nejsi o nic větší, ty frigido, třetí říkala, dámy, na to se musí koukat rozumně, 5. hlava přes 9., to víte, víc hlav, víc rozumu, to bylo krabál. Poslíšte, tak ona, milostivá paní, nebyla sťatá? Ale jo, každou chvíli je sťatá, možná, že zrovna teď, víte co, připijeme si, dajeji, zdravíčko. Dobře jí tak. No, cvakněte si. 9 krát? Jo. To na zdraví vynašla lékařská věda? Ne, lékařská věda se snažila, ale vymyslela to Baba Jaga. To je jí podobný. Já mám podezření, pane kolego, že je to raní rosa. Jo, ale ze švestek. Ale to přece pijou jenom záporný bytosti. Jo. No jo, černokněžník, mafián, doktor Cvak. No milionář a tak podobně, že no, ale my pohádkové bytosti výchovné přece nechladíme. Jo, no, oficiálně ne, ale takhle, jen se mrkněte takhle na takovou pohádku v televizi, takový bazilíška si nasává tak dlouho, že ten chudák si nemůže ani dát prcka, ten hloupej Honza. Jo, kdyby to režírovala Baba Jaga, to byste viděl kotrmelce. Co je? Hej, tak nejsem na to tak zvyklý. Ještě, já tak na nejvíc ten kalíšek nektaru. Ukažte, vždyť nám níčko nechybí nic, sluníčko svítí. Teď bych si představoval ještě trošku pohádkového sexu. Kdybychom tak mohli sehnat nějakou lesní žínku. Mám? Jo. Já vím, doma, ale tady. Ne, mám tady, teď. Tady? V tašce. Jo, a to je vozíte sebou i na služební cestu? Já mám pohádkový diety. Jo, tak. Já vím. Je, ta je krásná, ta je milá, ta je fajn, říkali jí. Ja, jak ji říkají? Tadle? No. Froté. To je froté. Ta je krásná. Můžu jí tykat, jo? Froté, co budeme dělat večer? Říká, že má pro mě čas. Poslouchejte, ale pozor, ne, není to náhodou nějaká taková... Ne. Trepá, to se nebojte. Ne. Teda jednou si s ní Alibaba 40 loupežníků umyli krky. Jo. Ale já jsem ji vypral, to se nebojte. No, ona je jako vypráda. A jak se jmenuje ta vaše, když je tahle froté? To je lesní. Jo. Ona se pořád díví mě. Jak ji říkám, dívizna. Dívizna a froté, poetická jména. To jsou nejlepší žínky, když už je člověk namydlený. Jo. Ale... Teď máme všecko. Raní rosu, žínky i zpěv. Zpíváte? Jako ředitel opery. Jo. Tedy ekonomický. Aha. A můžu ti tykat? Směle. Říkaj mi Ksemi. A ty mě zase říkej Můrko. Můrko. Tak voleďka budeme pořád spolu, veď. No, dápí se křevílku, dápí, tapej se... Ale to je takový starodávný, to je tak pro polednici. My když budeme dělat pro děti, tak my musíme zpívat tak, jak děti tancujou. A už si viděl naše děti někdy tancovat? Je, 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 u se ti dva skřínkové, nemáme problém, pánové, začali nám s ní růst. Je, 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 kalíšek rosy, žínku zpět. My jsme ti kluci, mlíko, krev, my hvězdy s figurou, eh, eh.
Baba Jaga vodí víla s klekánicí a taky lesní žíka v podkolínkách s beranicí. A všecky v sexy tričku postavičku měli hab hab, no prostě inspirace k večerníčku, věřte nám. Čau, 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 kde pak ty fajn holky jsou? Dávejte tedy dobrý pozor. Vyslovím nyní veliký otazník. Estráda. Ne. Ptal jsem se již nesčetněkrát. Sám sebe jsem se ptal, co je tak mámivého a šalebného v tom slově, že zkoumaný objekt tak přitahuje. Studoval jsem důkladně proces vystoupení jmenovaného a mohu určit rozhodující prvky, markantní hlavně v jeho nástupech. Manželka, milenec, všechno probíhá krásně, nádherně. Co jste se lekla, co? A najednou klika cvakla dveře, letí, manžel vcházel do dveří. Co teď, miláčku, schovej se někam. Kam, zlatíčko? Nábytek při zemi a uzdi. Tak skoč z okna. Zbláznila se z broučku, 13. poschodí. Teď budeš pověrčivej, skákej. Estráda je vlastně simultánka. Jeden proti všem. Já to obvykle dělám tak, že si vyberu jednoho a proti tomu, proti němu se snažím získat vrch. Obyčejně si vyberu takového, který spíš přišel na houslový koncert, než na estrádu. Ale náhodou se stane, že přišli všichni na houslový koncert a ne na estrádu. Jsem nucen potom vzít do ruky housle a dělat, co umím. Ale moc toho neumím. Houslový koncert. Co nezahrají, to dospívám. Kanárek. Pa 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 para pa pa. Pa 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 para pa pa. Pa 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 para pa pa. Palabam, palabalabalabam. A když už si nevím rady, tak si zavolám kamaráda, koncertního mistra Řeťu Malíka, který mě nejen přerostl, ale i převážil.
setkal jsem se jednou s člověkem, který si pečlivě během celého vystoupení zaznamenával všechny anekdoty, které slyšel. Pak přišel za mnou do zákulisí a vytýkal mě, tohle to jsou všechno staré anekdoty, ty já znám, ty já jsem slyšel, ty já jsem četl, takovýhle fousy mají. Jenomže ta poslední, ta byla zajímavá, ta byla úplně nová. Tak jsem mu říkal, vidíte, milí příteli, všechno stárne, jenom anekdoty ne, ty je právě 35 let, to jste ještě nebyl na světě. Takhle na mě zůstal koukat. Samozřejmě, všechny, byla to tahle ta, já si dobře pamatuji, zaujala ho právě tím, že byla taková, taková samozřejmá. Přišla paní za paní a říká, paní, já jsem včera viděla, jak přejeli Komeníka. Ta druhá říká, vidíte, blázní šoféři, ani na střeše už není člověk jistý. Tak něco pro pamětníky. Šedesátníci, hlavu vzhůru, co to je šedesátka? Pro mě šedesátka bylo pouhé omezení rychlosti v uzavřené osadě. Aspoň jsem měl možnost sledovat všechno kolem. Jako dopravní prostředek šedesátka skutečně nestojí za nic. Těsnění už tolik netěsní. Ventily klepou a na noční jízdy vám slábnou reflektory. Jsem si koupil brýle, nerad to nosím, vypadám v nich staře a ošklivě. A když chci vypadat mladě a hezky, tak zas nic nepřečtu. A já teď hodně čtu, hlavně v posteli. Já čtu tak dlouho, dokud manželka neusne, takže mají, že mají i rozšířený vliv. Jednou mě začaly brečet oči, tak jsem vzal brýle, šel jsem za kamarádem, který je brýle dělal, říkám, podívej se na to, vy jste mě ty dioptrie nějak přeházeli, vzal je do pracovny, já se dívám, seděla tam babička před tou cedulí A, B, K, L, E, M, he, je, je, ču, ču, pa. Říká, pane doktor, přečtu ještě všecko, ale nerozumím vůbec ničem. Kamarád za chvíli brýle přinesl, já je nasadil. Já viděl jako ostříž, říkám, výborně, co jste s nimi dělali? Říkal, umilý Josef. Dovolte, abych pokračoval ve své studii, ačkoliv muž mýval, pravda, lásek několik. Ani já nejsem bez hříchu. Ani jedna z lásek zatlačuje ostatní do pozadí. A mně se prosím podařilo tento fakt uskoumaného objektu objeviti a eliminovati. Šumivé bublinky šampaňského, mámy virtuálet, no to je ten jeho pravý svět. Na zdraví. Stop, nechte toho. Jaké pak fraky, jaké pak dekolte, jaké pak šampaňské. Moment, já jsem pro lumpáky.
štěstí je pryč, ta tam je láska. S bídou se těžko truhlaří, osudně každou chvíli spráská a šlamastiku zavaří. Komu jsem hernajs ublížil, že se mi život rozklížil. Pomněte, přátelé, vždyť jsme tu chvíli jen a celý ten život je krátký sen. Zmílená v životě neplatí, kdo zmešká, ten štěstí ztratí. Trápit ženu nemá cenu, já si s málem vystačím. Když na holbu nese ženu, tak za chvíli prťačím. Jakmile mám na čpánek, čertu pošlu verpánek. Na zimu je země Švýcko, od jara zas krajánek. Pomněte, přátelé, vždyť jsme tu chvíli jen a celý ten život je krátký sen. Zmílená v životě neplatí, kdo zmešká, ten štěstí ztratí. Ach je. Noblesa a elegance, to jsou moje zásady. Štěstě na mě bez kvitance dala ránu do brady. Třeba, že mi vzala míru, kam pak na mě zubatá. Když mám katík velkou díru, tak se tam dá záplata. Zpívejte, přátelé, vždyť jsme tu chvíli jen a celý ten život je krátký sen. Zmílená v životě neplatí, kdo zmeštá, ten štěstí ztratí. Pod modrou oblohou na měkké trávě spát, co můžeme si ještě přát. Zpívejme, drazíme, vždyť jsme tu chvíli jen a celý ten život je krátký sen. Zmílená v životě neplatí, kdo zmešká, ten štěstí ztratí. Kampak, mládenci, kampak. Ale doktor mě naordinoval změnu vzduchu. No, protože prej přiletí kometa. No, a já se bojím, vlítne mi vedle manželky a v tu ránu nebudu vědět, co je kometa a co je moje manželka. Ale to sem nepatří. Patří. Ale, no nepatří. Tak dost. A ty nás teď poslouchej. Já poslouchal jak putička, co chtěl papá, však uděla tím, měl jsem já, co chtěla máma. Pravda, juky, cao, krása, tiči, cao, cíti, krásko, velcina, uhasnou mi žád, vizí, krásina, holubica, prvá krás. Hlas, ozve se v nás, ozve se v nás, a srdce doutná, hoří jak loutna. I starý věk, nám krátí dech, nám krátí dech, srdce se rozhoří a letí k oltáři.
se nervoutí, jak zaspívají kohouti, vše je na nohou. Děvčatům na tváři samým štěstím oči září, když je do boudy kramáři na pumprnikle zvou. Roztaje i děvče ledové, když mu dá kluk cerdle medové. Busta, párek, kolák s mákem, pendrk a okurku s lákem, čokoládu, limonádu. A když jí pak o těch lahůdek začne se ozývat žaludek, poustraní oči točí, když on jí na kolo točí, roztočí. Kluci na frkačky foukají vesele, až mají holky husí kůži na těle. Tady je to tady, ten div neznámý, vstupte páni dámy k nám do panorámy. Sem sem, jen k nám, teď právě začínám. Ještě netleskat, ještě netleskat. Přikročíme ještě k malému experimentu. Poněvadž jste se chovali dobře, ba možno příkladně při mé přednášce, tak bude i ta hanba ta podívaná. Pozor, pozor. Pozor. Ještě není všechno v pořádku, ještě budete zpívat. No? Jedno jediné slůvko, které to dobře víte. Tak, jdem. Není to se mnou med, až budu jednou kmet, klihem mě slepí a budu hrát, budu se smát. Já končím dnes večer, volá mě dispečer, housle mi slepí a budeš hrát, kde mám ty fóry pořád brát.